V tomto prostoru někde, nevíme úplně přesně kde, se nacházel dokonce nejstarší zmíněný přívoz v kronice z Braslavského kláštera, zmiňovaný v roce 1158. A v tomto prostoru byly původně 3 nebo 4 vlastně přívozy. Asi ten nejdůležitější, který byl právě ten nejstarší, byl, který navazal na takzvanou Bechyňskou cestu a byl někde v prostoru pod železničním mostem mezi přístavištěm Pláš a pravým břehem Všenorama. Já se snažím ty lodi stavět tak, aby navazovaly na tradice lodí z konce 19. století, aby nerušily geny loci té řeky, romantiku, která tady bezesporu je, a zároveň ale ty trupy v podstatě starých vltavských naháčů, které od 16. století víme, že dopravovaly sůl do Prahy, ty měly ploché dno a velice malý ponor, a my tady právě na Berounce potřebujeme, aby ta loď měla minimální ponor. Ten ponor 48 cm, který ta loď má, nám tady vyhovuje a při kapacitě 40 osob vlastně můžeme plout přímo okolo břehu a zpříjemňovat tak cestujícím plavbu. Já jsem tady jako takovej poradce, dohled a prostě takovej maskot, skoro se dá říct. Tato loď je specifická, že vozí lidi, ať jsem celý život vozil náklady, hlavně do Hamburku. No a potom se to rozšířilo na Antwerpy, Brémy, v Holandsku Amsterdam, Rotterdam, no a severní Francie, tak tam všude jsem se dostával takhle na těch nákladních lodích. No a tady toto je takový osvěžení, odpočinutí a prostě užívání si jízdy. Dozvěděj se o minulosti, s pověstí si taky můžou porovnat ty události, které se možná ani neudály, ale přesto se o tom dozví se o tom, jak je Berounka dlouhá, kde nepramení. Při plavbě podáváme odborný výklad, který samozřejmě cestující seznamuje nejenom s tou unikátní historií údolí Berounky pod hradištěm Kazín, ale můžou tady vidět ledňáčka, jak loví ryby, volavku, kvakoše, můžou vidět ondatru, bobra, a je to opravdu to nedotčený přírodní prostor, kde si myslím, že i děti, které jezdí na naší lodi, jsou obohaceni vlastně o ty znalosti, které tady mohou získat.